Dagmar Dudláková nakonec po velkém boji slaví vítězství v prvním kole na turnaji ITF v Milovicích nad Ukrajinkou startující na divokou kartu. Tak jak náročný byl nakonec ten zápas pro vás? Pro mě to bylo hodně náročný, ale hlavně psychicky, protože jsem hrála špatně, nebo prostě necítila jsem se tak dobře jako v těch předchozích zápasech, takže hlavně psychicky, abych to ustála, a samozřejmě soupeřka tlačila, takže bylo to těžké. Nicméně vstup do zápasu se vám povedl, vlastně v tom první setu za stavu 2-2 jste pro sebe získala 4 gemy v řadě. Proč jste nadále v sobě nenašla tu jistotu a mohla dotáhnout vlastně klidněji zápas do vítězného konce? No, protože soupeřka hrála samozřejmě mnohem rychleji než já ofenzivně. Já jsem se už jako tak stáhla dozadu a říkala jsem si, že se to uhraje nějakým způsobem samo, a ono to tak není. A jak jsem přestala chodit do balónu, tak už se do toho zase špatně vrací. Takže hrála jsem proti ní špatně. Hrála hodně vabank a není to nic, co by mi sedlo, protože pak nejsem v tempu. Nicméně ukázalo se třeba v tom prvním setu, že jste rozehranější, přece jenom vy jste musela postoupit přes 2 kvalifikační kola do té hlavní fáze. Jo, nevím, jestli vyloženě rozehranější, ale spíš v těch rozhodujících momentech jsem zahrála jistěji prostě. Jak bylo pro vás psychicky náročné vlastně tady celý den čekat, protože vlastně všechny soupeřky už mají skoro všechny odehrány své první kolo, ale vy jste hrála až jedna z posledních. No, to bylo ono, no. Čekala jsem tady celý den, protože jsem si řekla, že se přece jenom půjdu rozehrát sem, že mám tady s tím odskokem pořád problém, ale to celodenní čekání prostě náročný, takže jsem byla jsem fakt nervózní, no. Je to tak, že když člověk jako tady celý den čeká, jak se klepe, ať chce nebo ne. Nicméně jste postoupila za odměnu ve druhém kole, vás čeká nasazená dvojka Miriam Kolodějová, tak s čím půjdete do toho zápasu s nasazenou dvojkou? Špatně se mi na to odpovídá, tak Miri znám moc dobře, tak půjdu si to užít. Půjdu si to užít a půjdu do toho s tím, že chci hrát dobrý tenis, že se chci dobře pohybovat a že rozhodně chci hrát líp než dnes.